Unikátní výstavu První republika hostí Úštětská galerie u brány. Výstava fotografií je charitativním projektem známého fotografa Angelo Purgerta a zachycuje atmosféru období První republiky. Člověk kolem sebe dneska vidí hodně v časopisech nebo v reklamách spoustu fotografií, kde jsou ženy, muži, a řekl bych, že se tam dneska hodně vnucuje takový podtext trošku násilí nebo sexu. Já jsem chtěl v té retrospektivě do těch fotografií vrátit takovou tu dobu, kdy lidé měli k sobě trošku blíže, bylo více úcty mezi lidma, taky tam byla samozřejmě krásná architektura, móda, doplňky, a taky bych řekl, že bylo na první pohled poznat, že žena je ženou. Na říjen nebylo v Úštětské galerii prvorepublikové téma zvoleno náhodně. S oslavami vzniku samostatného Československa se totiž první republika vrátí do celého městečka. Toto téma se hodí do Úštěka o to víc, že tady pořádáme 28. října vlastně Den českých řemesel, což je oslava založení Československé republiky, včetně příjezdu Tomáše Garrigua Masaryka a všemu tomu patří. Takže my jsme moc rádi, že tu výstavu tady máme, že Angelo přijel osobně a že si to všichni užijeme a ještě podpoříme dobrou věc. Výstava je charitativní. Více než 60 modelek modelů, vizážistů a stylistů na ní pracovalo bez nároku na honorář. Výtěžek z prodeje fotografií a publikací v Úštěku půjde na konto sportovního klubu Parta Litovměřicko, který se věnuje handicapovaným sportovcům. Je to nádherný a tak nějak si představuju být v té době a prožít to, co vidím na těch obrázcích, na těch fotografiích, je to velice pěkný. Výstava První republika Angelo Purgerta potrvá v Úštětské galerii u brány do 15. listopadu.